Já vám přeju krásný den u dnešního živého vysílání tady na facebookové stránce Detoxikuj život. Já počkám, až se všichni připojíte, a než začneme, tak bych vám ráda řekla pár technických záležitostí anebo novinek tady v projektu, chcete-li. První věc, pokud jste si objednávali knihu Maják v srdci ještě v předprodeji, tak už byste ji měli mít všichni doma. Pokud svoji knížku ještě nemáte, tak prosím neváhejte a napište mi na info@barboraenglišova.cz a moje asistentka s váma tuto situaci vyřeší. To znamená, že vám knížka, pokud byla uhrazena, bude obratem zaslána. Pár knížek, pár kusů se vrátilo, takže někdo ji doma nemusíte mít, tak se neváhejte ozvat. Druhá věc, kterou bych chtěla zmínit na začátku našeho vysílání, je ta, že budu přednášet do listopadu na 4 místech, a to na festivalu Uvědomění v Plzni, na festivalu Uvědomění v Hradci Králové a dále v kině Metropol v Olomouci a pak ještě v Olomouci v takovém menším prostoru. Já vám po skončení tohoto živého přenosu dám do popisku odkazy na tyto akce, které nepořádám já, abyste eventuálně, pokud budete chtít, si mohli pořídit lístek a aby jsme se mohli osobně potkat. Další věc, na kterou se často ptáte, je jarní vědomý kemp. Teďko bude na řadě podzimní vědomý kemp a jarní termín budu vypisovat zhruba za týden. Pokud máte zájem a nechcete o to místo přijít, klidně mi napište váš e-mail sem do komentáře, tady pod to video, doufám, že to je tady. Já vždycky někam ukážu a pak zjistím záznamu, že to je někde úplně jinde, takže tady někde kolem tohoto videa můžete do komentářů napsat váš e-mail a že máte před zájem o kemp, a až ho vypíšu, tak budete mezi prvními, komu dojde link, kde se můžete, budete-li chtít a bude-li se vám ten program líbit, přihlásit. Tak, to je úvod k dnešnímu vysílání, které nese název 4 když, která lžou. Jak jsem zmiňovala, já jsem tento název nebo toto téma zvolila poté, co jsem mluvila s jednou velmi, opravdu velmi milou slečnou z jedné televize, kterou máme tady v naší České republice. A došlo mi, jak se naše životy velmi často odvíjejí jinak pouze a jenom proto, že máme ve svém podvědomí nějaké určité specifické nebo konkrétní programy, a kterých se tato 4, když, o kterých budu dneska mluvit, velmi, velmi dotýkají. A tím, jak se jich dotýkají, tak vlastně v nás vzbuzují neprospěšné pocity, které my potom nedokážeme identifikovat v tom smyslu, že je můžeme změnit, ale identifikujeme je pouze a jenom ve smyslu, že nás to trápí, že nás to tíží, že nás to vyčerpává a že se zkrátka cítíme nepříjemně. Takže pevně věřím, že se vám bude dnešní vysílání líbit, že pro vás bude přínosem. Pokud vás v jeho průběhu napadne jakákoliv otázka, tak mi napište do komentářů, já vám určitě odpovím a budu ráda, když dojde alespoň k takovéto vzájemné interakci, protože přeci jenom to online vysílání je naprosto odlišné od toho, když jsme spolu někde v nějakém sále, kde nás sice sedí 400 nebo 500, ale máme tam tu jednu nosnou společnou energii. Tak, která to jsou ta 4 když, která z mého pohledu lžou? První když, o kterém bych se chtěla zmínit, je takovéto přesvědčení, že když si začneme vytyčovat naše hranice, když začneme říkat lidem ne, tak nás zkrátka odsoudí. Z toho má mnoho lidí strach. My velmi často děláme pro mnohé lidi hezké věci, dobré věci. Snažíme se jim pomáhat, snažíme se nasazovat vlastně svůj čas i svou energii pro to, aby jsme jim s něčím
pomohli, poradili, aby jsme zkrátka jim udělali ten jejich život příjemnější. A může jít, jak jsem také už zmiňovala, například někomu nakupujeme v době nemoci, někomu chodíme pomoct úklidem, někomu pomůžeme pohlídat dítě, někomu hlídáme pejska nebo kočku, když třeba jede na dovolenou, někomu zaléváme v bytě kytky, kolegyni pomáháme například s prací v kanceláři, nebo pokud studujete, tak někomu pomáháte třeba s nějakou rešerží a tak dále a tak dále. Zkrátka velmi často v jakémkoliv vztahu, ať už jde o rodinu, o jenom vztah mezi známými, mezi přáteli, mezi spolužáky, mezi spolupracovníky, mezi partnery. Zkrátka, pokud nám na tom člověku záleží, tak mu zkrátka pomáháme. A někdy se stane to, že se z toho stane takový jako zvyk, kdy už nedochází k žádnému ocenění. My ať si to uvědomujeme nebo neuvědomujeme, tak většinou, když lidem pomáháme na úkor vlastních sil, to znamená, že vnímáme, že odsuneme nějakou svoji práci, nebo že jsme vyčerpanější než obvykle a nechce se nám, ale přesto jdeme, tak většinou, když toto děláme a děláme to opakovaně, tak je to proto, ať už si to připouštíme nebo ne, že máme dobrý pocit z té zpětné vazby od toho člověka. Můžeme mít pocit nepostradatelnosti, můžeme mít pocit určitého, jakože patříme někam do určité rodiny, soukolí, kamarádské party. Můžeme mít pocit, že ten člověk nás má rád, protože nám to třeba nějakým gestem projeví. Může nás uspokojit i to, že nás někdo potřebuje. Zkrátka my skrze tyto kroky, ať už nevědomně, anebo vědomně, čerpáme tyto dobré pocity. Jenže pokud už je to na hranici toho, co vydržíme, nebo toho, co zrovna můžeme poskytnout, protože třeba nám naloží šéf práci, nebo se nám narodí dítě, nebo my si pořídíme pejska, už prostě nemáme tolik času na ty ostatní požadavky, tak se vlastně děje to, že v těch vztazích ti lidé to nenesou dobře. Jo? Oni už to berou jako samozřejmost, tu vaši pomoc, to vaše nasazení, ale chvíli, kdy vy jako nemůžete, kdy opravdu nemůžete a začnete jim to vysvětlovat, tak na nich vidíte, že se jim to nelíbí. Někdo se i urazí. Někdo je nepříjemný, někdo vám řekne třeba nějakou větu, která hodně zabolí. Ale zkrátka máme pocit, že když už jsme okolnostmi natlačeni do toho říct někomu ne, nebo zkrátka nestihnu to, nebo nechci, nebo nemůžu, takže většinou ti lidé nereagují dobře. A z toho máme takový strach a trauma, že někdy jdeme opravdu za hranice našich možností. Zkrátka lidově řečeno, doma nám to bude všechno padat na hlavu, ale radši to uděláme, než bychom poslouchali ty řeči. A tady bych se chtěla zastavit, protože jsme vychováváni k tomu, že když tohle uděláme a někomu to odepřeme, tak vlastně jakoby jsme sobečtí, začínáme se víc zajímat o sebe než o druhé. A často nám to tak říkali, často jsme taky vychováváni. Víte, když jste donuceni, nebo když vlastně říkáte lidem tyto věci už ve chvíli, kdy jako nemůžete, tak je to pozdě, tak jste donuceni okolnostmi a oni pak na to špatně reagují a vás to o to víc trápí a tíží. Dobrý je se spíš pozastavit nad tím, že bychom si ty hranice měli vytyčit mnohem dřív, než nás vnější okolnosti a to, jak se cítíme a to, jestli se vůbec zvedneme z postele, donutí to dělat. To znamená, zkuste se zamyslet nad vašimi vztahy s rodiči, s kamarády, se spolužáky, se spolupracovníky, s partnerem, s partnerkou, to je jedno. A zamyslete se nad tím, jestli opravdu ty vaše hranice nastavené máte. Protože čekat, až nebudete moct, nebo čekat, až vám to spadne na hlavu, to je velmi, já bych řekla, jako sebevražedné.
V tom smyslu, že vlastně vy potom jste nuceni do toho kroku a vnímáte, že nebude přijat s nějakou dobrou odezvou a o to víc se toho bojíte a o to víc na sebe tlačíte. Ty hranice, kdy jako člověk vnímá, že dělá něco, co třeba ten druhý potřebuje, ale zkrátka on už to dělat nechce. Možná cítíte jenom nechci. Možná cítíte, že toho je na vás moc. Možná cítíte, že zkrátka ten druhý už je ve fázi, kdy by to mohl dělat sám. Možná vnímáte, že zkrátka už máte jiné zájmy, že se něco ve vašem životě změnilo, že se změnilo ve vašem nastavení uvažování, to je jedno. A máte pocit, že jste jako ve vězení toho, že musíte pořád něco vykonávat, na co je to okolí zvyklý. Ale tak to není. Nadechněte se a zkuste si to opravdu poctivě říct, co pro koho vykonáváte a jaký přitom máte pocit. Pokud to děláte a nemá to vliv na vaši rodinu, na váš život, na to, jak se cítíte, ve špatném slova smyslu, dělejte to dál. Pokud to děláte a máte z toho dobrý pocit a nežere vám to energii do stavu, kdy opravdu už nemůžete pak udělat ani nic sami pro sebe, tak to taky dělejte. Ale pokud vnímáte, že to děláte z donucení, z takového toho vnitřního tlaku, že se bojíte té reakce, nebo jak se ten člověk na vás bude dívat, tak se zastavte a tu hranici si prosím vás nastavte. Já vám nebudu říkat, že se nemusíte setkat s nějakou nepříjemnou větou nebo nepříjemnou reakcí, ale ta není o vás. Pokud někdo nedovede respektovat to, co chcete vy, pokud někdo nedovede akceptovat, že vy už nemůžete, že nemáte tolik času, pokud někdo nedovede tolerovat, že i vy máte stejná práva jako on, pokud někdo nedovede zkrátka přijmout vaší hranici, to znamená, kolik ze sebe chcete dát, aniž by to nějakým způsobem nepoškozovalo vás a vaše rozpoložení, tak ten člověk tam jako nemá místo, nebo tak ať tam není, tak ho zkrátka nechte. Přece nechcete ve svém životě lidi jenom proto, že se bojíte, že se vlastně dovíte, že za to nestojí, aby tam byli, aby vůbec figurovali ve vašem životě. Pokud to jsou lidi, kteří patří do rodiny, to se děje velmi často, tak je velmi, velmi zničující pro toho člověka se vyhranit. Já znám dospělé, soběstačné lidi, kteří opravdu zneužívají svoje 30-leté děti v tom smyslu, že z nich dělají sluhy, že ty děti nemají vůbec čas na svůj život, na svoji práci, na nic, protože jsou zaměstnáni od rána do večera. Pokud ten rodič používá například věty typu musíš to udělat, musíš mi pomoct, víš, že jsi můj syn, moje dcera, jednou to tady bude tvoje a tak dále. A pokud vy na tuto hru přistoupíte, tak se řídíte do neskutečných problémů. Protože primárně, když se nad tím zamyslíte, tak milující rodič, který nemá závislostní vztah, nebo milující partner, nebo milující spolužačka, milující kamarád, nebo kamarádka, dosaďte tam, koho chcete, má primárně zájem na tom, abyste se cítili dobře, abyste byli spokojení, abyste byli plní elánu a plní zdraví. A rozhodně tito lidé, kteří tvrdí, jak moc vás mají rádi a jak moc je zklamete, když neuděláte to, co oni zrovna chtějí, nemyslí primárně na vás. Nemají vás tak rádi, jak si myslíte. Mají raději sebe, ale v tom smyslu, že nejsou vůbec schopni skrze jejich sobecké potřeby vidět to, co potřebujete vy. Víte, potkávám různé lidi a vidím různé příběhy a je to jako na vahách. Vzpomínám si na paní, který bylo 83 a měla úžasného syna a on jí ze všem chodil pomáhat a nakupoval jí a ona chodila na moje přednášky a ona mi říkala, no a já jsem mu říkala, použiju to jméno křestní, to doufám nikomu nemůže vadit, ale já jsem říkala, Hládíku, já tyhle věci zvládnu a pokud je nezvládnu,
tak si na to vezmu nějakou pečovatelku, anebo poprosím sousedku, já jsem moc ráda, když přijdeš a jsem ráda, když mi s něčím pomůžeš, ale nemůže to být na úkor tvýho života. A v tom synovi to přesvědčení bylo opravdu hodně jakoby vrostlý, protože ho tak vedl jeho tatínek. Ale ta maminka opravdu dokázala to rozpustit a umožnila mu žít jeho život. A to neznamená, že by jí s něčím nepomohl nebo že by jí nerad viděl. Naopak, ten vztah se mnohem zlepšil, protože to přestal brát jako povinnost, jako takové to závaží, které vás nutí se o někoho pořád starat. V těchto rodinných vazbách je to velmi citlivé téma, ale ono se to téma bohužel dneska ukazuje v mnoha a mnoha stazích. Na pracovišti, ve škole, mezi přáteli, mezi kamarády, zkrátka opravdu to tak je velmi často, že ten jeden dává a dává a dává a ten druhý bere a bere a bere. A dospěje to do fáze, že když ten druhej opravdu nemůže a odpadne, a tudíž aspoň tamten by měl dát nějakou pozornost, zájem nebo se postarat, tak se neděje nic. A naopak přijde ještě proud výčitek, že ten druhý přestal dávat. A někdy jsou tyto situace odrazovým můstkem i ke změně toho života, toho smýšlení. Já si pamatuju na komentář jedné paní, já jsem ho sdílela, myslím, před pár dny na Instagramu, zkusím ho pak najít a nasdílet ho znova, kde ona vlastně popisuje, že pořád dávala, dávala dětem, dávala manželovi, starala se o chod firmy, domácnosti, všeho a pak jí diagnostikovali rakovinu. A ona čekala, že ten manžel se zpamatuje a že alespoň v této těžké době jí pomůže. A on jí, jak tam ona opravdu citovala, řekl, že je nemocný kripl a ať se nezlobí, ale že on nemá čas se o ní starat. A ona v tu dobu pochopila, že takhle ne. A říkala, že byť to byla nejhorší věta od člověka, u kterého by to nikdy nečekala, tak jí to pomohlo v tom, že ona se zvedla a ona tu rakovinu zvládla a zvládla se postarat dál o svoje děti, už ne teda o něj, ale říkala mi, že to byla věta, která ji utvrdila v tom, že by se nestaral ani o ty děti a že vlastně viděla, co si kolem sebe pěstovala, nevědomě pěstovala. A víte, my to děláme velmi často všichni, že to, co pro někoho vykonáváme, pokud neděláme s radostí, s chutí, s elánem, ale už z takového toho musu, tak to děláme proto, že chceme za to, aniž bychom si to dovedli leckdy připustit, nějakou dobrou reakci z té druhé strany. A jsme ochotni za tu emocionální reakci, za ten emocionální bonbon nebo sladkost, která nás na chvilinku uspokojí, obětovat tolik energie a úsilí, že nás to ničí. Takže to je k prvnímu bodu. A pokud se bojíte, že začnete říkat ne, a odsoudí vás, tak začněte říkat ne, pokud se necítíte šťastně při tom, co děláte, abyste neodsoudili sami sebe. Druhé, když, o kterém bych dneska chtěla mluvit, je takovéto klišé, že když vás neuznává okolí, když vás nepřijímají lidé, když se jim zdáte divní nebo zkrátka jim nejste dost dobří, tak za to můžete vy. To je extrémně neprospěšný program, který je prorostlý celou naší společností. Děje se to tak, že když jsme děti, nebo když jsme potom na základní škole, první, druhá, třetí třída, tak zkrátka, kdykoliv uděláme nějakou chybu, šup, je trest. To znamená, za chybu je trest. Je jedno, jak si to vyložíte. Můžete brát jako trest, že dostanete 5 nebo 4, protože jste udělali chybu. Za chybu je trest je třeba, že se zachováte nějak, jak se to druhým nelíbí a donesete poznámku. Nebo se zachováte nějak, jak se to druhým nelíbí doma a dostanete pohlavek.
A nebo dostanete domácí vězení, a nebo vám řeknou, že se zavřete v pokoji a jdete se učit. Zkrátka za chybu je trest. A toto klišé, které je prorostlé tou naší společností, je velmi, velmi nebezpečné a je destruktivní, protože my si na to zvykneme, že za každou chybu je zkrátka trest a stane se z toho náš celoživotní program. My žijeme v souladu s tímto tvrzením. To znamená, že my se snažíme potom uspokojit jakékoliv požadavky jakýchkoliv lidí jenom proto, aby jsme nedostali trest, ale abychom dostali pochvalu. Tím trestem v dospělosti je myšleno cokoliv. Můžete dostat trest, že nedostanete v práci prémie, radši se strhnete a budete dělat i to, co do vaší agendy vůbec nepatří. Můžete brát jako trest, že když nebudete dělat to, co chce váš partner, že vás opustí. Můžete brát jako trest a nedostatek toho dobra, který chcete čerpat, že zkrátka, když neuděláte to, co po vás chtějí rodiče nebo sourozenci, tak taky se budete cítit špatně, protože vám to dají najevo. Bude trest. Je jedno, v jaké podobě ten trest přijde. Ale pokud máte v sobě tento program, tak se zastavte a zamyslete se nad tím, jestli by to celé nemělo být jinak. Jestli opravdu za chybu má přijít trest. Já neznám nikoho, koho by trest motivoval k něčemu dobrému. Já mám pocit, že ve chvíli, kdy za chybu dostanete trest, tak je člověk tak paralyzován a tak strachem bez sebe, co zase přijde, že se bojí další chybu udělat. A ustrne, zastaví se, začne zkrátka hnít na jednom místě. Nehejbe se, radši nic neskouší, protože co kdyby se mu to nepovedlo, nebo co kdyby udělal chybu a pak by zase byl trest, odsouzení, posměch, ponižování. Zkrátka člověk nechce tyto věci, které vnímá jako neprospěšné, a tak radši vykonává, anebo pak už raději nevykonává nic. Víte, v tomto bodě bych chtěla říct, že já moje děti za každou chybu chválím mým osobním specifickým způsobem. Pokud udělá člověk jakoukoliv chybu, tak mu nenadávám a nedávám mu trest. Ale zeptám se ho, co si z té chyby vzal, jestli se z ní poučil, jestli ji chce opakovat. A když ne, tak proč? A divili byste se, jak je to léčivý, jak je to prospěšný. A chtěla bych vás poprosit, abyste pokusili se být takový i sami k sobě. To znamená, pokud máte pocit, že jste něco podělali, že se vám něco nepovedlo, že zkrátka jste udělali nějakou chybu a teď byste za ní měli trpět, třeba jste se s někým rozešli a neměli jste to dělat, nebo jste se nějak zachovali k dítěti a neměli jste to dělat, nebo jste něco řekli prodavačce, utrhli jste se na kolegyni, odsekli jste mamince. Prosím vás, přestaňte se peskovat a zkuste si opravdu zvědomit, co si z toho odnesete. Pokud si z toho odnesete to, že už to nechcete opakovat, to, že vlastně posunete svoje jednání někam jinam, to, že si řeknete, že příště to musíte vymyslet jinak, to, že si řeknete, že musíte být trpělivější, mít větší vytrvalost, zodpovědnější sami k sobě a tak dále, to je přece vždycky přínos. Každá chyba nese přínos. Každá. Protože pouze a jenom skrze jednotlivé chyby můžeme růst. Kdybychom nedělali chyby, tak se neposuneme nikam, tak budeme na místě a budeme se klepat, aby jsme neudělali chybu. Takže budeme raději stát. To znamená, pokud máte pocit, že když vás lidé neuznávají, tak za to můžete vy, tak za to nemůžete vy. Protože pokud vy děláte svoje maximum a pokud ti lidé vás nechtějí přijmout takový, jací jste, tak je to jejich pohled na věc, je to jejich úhel pohledu a je to jejich věc. Jo, to, že vy jste něco neudělali, neznamená, že jste neuznáni.
hlavně sami před sebou. To znamená pouze, že ten člověk chtěl, aby vy jste se nějak zachovali, vy jste se zachovali jinak a on se s tím neumí srovnat. Neumí to přijmout, nebo vám neumí odpustit, nebo nedovede pochopit, že vy se někam posouváte. A vy se pak proto opravdu trápíte a jen abyste dostali pochvalu, tak jste schopni svoje jednání, chování a názorové myšlení ohýbat sem a tam. Takže ne, tudy ne. A zkuste mít na mysli, že chyba není něco, za co by se člověk měl trestat. A pokud někdo nezapadá do něčího úhlu pohledu, tak to neznamená a ani to není, že by se měl měnit. Je to pouze to, že je originál, že nezapadá do něčího úhlu pohledu. No a co? Budou lidé, kam zapadnete v pohodě a pokud ne, tak tam nemáte zapadnout, tak máte jít dál. Jo, já vůbec si pokládám otázku, proč nám pořád zdůrazňovali, a dělo se to ve školách, že bychom měli dobře zapadnout do kolektivu. Nikdo se nás neptal, jestli ten kolektiv je pro nás ten pravej. Nikdo se nás neptal, jestli se v něm cítíme fajn. Nikdo se nás neptal, jestli nás ten kolektiv byť jakoby motivuje nebo inspiruje k něčemu lepšímu, k tomu, abychom my se chtěli zlepšovat. To bylo pořád jenom, ať zapadne do kolektivu a nikoho nezajímalo, že do toho kolektivu leckdy zapadnete jenom tak, že musíte mlčit, sklopit hlavu a nechávat si líbit spoustu věcí, které vám jsou nepříjemné. Tak takhle ne a já pevně věřím, že už to takhle všude není. Třetí bod, o kterém bych dneska chtěla mluvit, je, že když si vás někdo nevybere, to znáte možná z tělocvičny, ze základní školy, nebo z gymplu, nebo z nějaké party a tak dále, a nebo když vás někdo opustí, tak nic neznamenáte. Velmi často jsem měla a byli jsme tak jakoby nenápadně manévrováni, naše sebehodnota být určována podle toho, kdo s váma vydrží, anebo kdo si vás pro nějakou činnost vybere. Pokud se tomu tak nestalo, tak jste vlastně jakoby stáli na tom okraji a znamenalo to, že stojíte za prd. Jo? A tak to je často i dneska, že člověk, pokud ho opustí 2-3 partneři, tak nabyde dojmu, že za nic nestojí. Muži z toho mají trauma, ženy z toho mají trauma, já s nima hovořím, já to poslouchám a je to bolestný to poslouchat, protože vaše sebehodnota se neodvíjí od toho, co si o vás myslí ostatní lidé, nebo od toho, že nenaplňujete představy nějaké jiné osoby. Když si to otočíte, tak to většinou pochopíte. To znamená, pokud vy byste dneska opustili nějakého partnera, a možná jste to někdy udělali, nebo partnerku, tak to neznamená přece, že ten člověk stojí celý za nic. Zkrátka, dobře, vy jste s ním nechtěli být, vaše kritéria nějakým způsobem nesplnil, ale to neznamená, že jeho sebehodnota je nižší proto, že ho opustíte. Tak to zkrátka není. Každý si tu svoji sebehodnotu buduje sám. A pokud budeme navázáni na vnější okolnosti, pokud nebudete schopni pochopit, že ty vnější okolnosti jsou jenom vnější okolnosti, ale to, co tvoří vaši sebehodnotu, je to, jak se vidíte vy, jak o sobě smýšlíte vy, jak jste k sobě laskaví, jak se dovedete pochválit, jak se dovedete zaměřit na to, co se vám povedlo, i skrze ty chyby, které jste třeba ve vašich očích udělali, tak se nebudete moc posunout dál. Zkrátka, to, že si vás někdo někam nevybere, je to bolestný pro spoustu lidí. To, že vás někdo nepřijme do nějaké party nebo do nějakého kolektivu, vůbec nesvědčí nic o vás. Svědčí to pouze a jenom o těch lidech, kteří se podobného chování nebo jednání účastnějí. A byť se vám to může zdát aktuálně těžký, tak možná nastane den, pokud změníte úhel pohledu, kdy budete rádi, že si vás nevybrali. Protože
potom jste vy mohli využít mnohem lepší příležitost, která se vám naskytne přesně ve chvíli, kdy se přestanete zaobírat tím, že si vás někdo nevybral, anebo že jste pro někoho nebyli důležití. Mít kolem sebe lidi, kteří nějakým způsobem mají pocit, že určují vaší sebehodnotu a že bez nich stojíte za prd, je k ničemu. V takovém případě je opravdu dobrý přijmout, že je na čase, aby tito lidé z vašeho dosahu zmizeli. A i když vás to může aktuálně bolet, i když můžete mít pocit, že bez té osoby nepřežijete, i když můžete mít pocit, že to nejde vydržet, tak mi věřte, že i v tomto stavu je to pro vás mnohem přínosnější, než kdyby tam ta osoba setrvávala a dennodenně vám dávala najevo, že jste nedostačující, anebo že se musíte hodně, hodně, hodně snažit, abyste v její přítomnosti mohli být. Tak, poslední bod, o kterém bych dneska chtěla mluvit, je, když zůstanete sami, nebo když jste zrovna sami, tak nejste plnohodnotní, nejste ukotveni ve vašem životě. Jo? Budete se cítit bezmocně, opuštěně, osamoceně, zkrátka budete mít pocit, že nepatříte do určitého nějakého soukolí a že jste divní. A v tomto případě bych vás chtěla ujistit, že je to přesně naopak. Pokud dokážete být sami, raději než byste byli s někým, kdo s vámi zachází jak s nějakým maňáskem nebo zloutkou, to znamená, když má dobrou náladu, tak vás pochválí a jste pro něj dost dobří. Když má špatnou náladu, tak vás sepse nebo vás seřve a zkrátka pro něj nejste dost dobří a ten člověk se k vám takto chová a nakonec vás třeba opustí a vy máte pocit, že jste selhali. Ale tak to není, jo. To zase je ta samá vize, která říká, že to, co říká ten člověk, svědčí o něm. A pokud on neví, co chce, pokud on má pocit, že jednou mu stačíte, po druhý mu nestačíte, po třetí sám neví, tak to svědčí o něm. O tom, že on nemá v sobě rovnováhu, o tom, že on si nevěří, o tom, že on neumí nakládat se svým vnitřním hlasem a není s ním v souladu. A proto se snaží ty svoje negativní emoce a neprospěšné jedy skrze někoho ventilovat ven. A ve chvíli, kdy už toho má jako dost a kdy má pocit, že už to ani víc nejde, tak třeba odejde z vašeho života. A vy máte pocit, že jste úplný nýmandi, protože ten člověk vás přece měl napřetrát a potom vám čím dál tím víc věcí vytýkal, pak vám nadával, až vás opustil. A vy si říkáte, tyjo, takže vlastně nejsem dost dobrá ani jemu. Nebo nejsem dost dobrý ani jí. A přitom to s vámi uvnitř, nemá nic společného. No, to jsou taková čtyři když, o kterých jsem dneska chtěla mluvit. Já pevně věřím, že si nenecháte líbit věci, které ve svém životě už mít nechcete. Že už dokážete si říct pro Boha dost. Už to stačilo. A chtěla bych ještě závěrem říct jednu krátkou věc. Nedávno mi psala nějaká paní na Instagram a psala mi v tom smyslu, jaký mám názor na to, že se české zákonodárství přiklonilo k tomu, že nebudou akceptovány fyzické tresty dětem. A psala, že přece škoda rány, která padne vedle, až tak byla vychovaná, že si myslí, že je dobrý člověk a že nevidí důvod, proč by to takto striktní mělo být. Já jsem se rozhodla, že tento můj názor řeknu tady. Myslím si, že dítě by nikdy nemělo poznat žádný fyzický trest. Pokud se tomu tak děje, tak to není v pořádku.
Pokud někdo namítá, že tak vyrostl a že ho to formovalo a že je z něj dobrý člověk, tak ten člověk si svoje trauma odmítá přiznat a nechce vnímat, že rodiče selhali a nechce vnímat ani ten pocit, který mělo jako malý, že selhali oni sami. A z mého pohledu jde o to si pouze a jenom uvědomit, že dítě není hračka a není to ani nikdo, kdo by byl o trochu méně než my. Je to lidská bytost, stejně tak jako my. A představte si, že se bavíte s kolegou a ten kolega vám třeba zvrhne hrnek na šaty a vy mu dáte facku. A nebo si představte, že jste někde v obchoďáku a máte špatnou náladu. Takže něco neunesete, třeba vám zavolá partner, že se s váma rozchází a vy se rozpláčete, protože to emocionálně nezvládnete a přistoupí vaše kamarádka, dá vám facku a řekne, nedělej mi tady ostudu. A nebo si to představte v práci, že by vám šéf něco vytýkal, že něco nemáte dobře udělaný, že jste napsali špatně nějakou zprávu, že jste znemožnili společnost a přidal by pohlavek, anebo facku. Přijde tohle opravdu někomu normální? Z mýho pohledu je fyzický trest za hranou jakékoliv lidské důstojnosti a pokud má někdo pocit, že musí svoje děti fyzicky trestat, aby je dostal pod kontrolu, tak by měl napřed dostat pod kontrolu sám sebe. To je můj subjektivní názor, kterým jsem dneska chtěla ukončit toto živé vysílání, protože nemůžu vůbec uvěřit tomu v mém nastavení, že opravdu jsou rodiče, kteří chtějí mlátit svoje děti, kteří si nedokážou říct dost, nezvládám svoje emoce, natož jak by je mohlo zvládat to malé dítě, a nesnaží se nebo nedají spíš pozornost tomu, jak sami se sebou pracovat i za pomoci jiných, aby už se to nikdy neopakovalo. Protože z mé strany každý fyzický útok na bezbrané dítě je nezvládnutí sama sebe u dospělého jedince. A to se může stát. A pokud se to stane, tak by bylo fajn, kdyby ten člověk si řekl, ano, stalo se to, ano, udělal jsem chybu a už to nikdy nechci opakovat. Takže budu hledat odpovědi na to, jak se korigovat a jak to zvládat líp. A to je moje odpověď na tuto otázku. Takže já bych vám chtěla poděkovat, že jste se připojili na toto vysílání, které začalo později, protože jsem jednou chtěla odmítnout hovor, který mi přišel na telefon a místo toho jsem ho vypnula. Takže není to, že bych chtěla říkat, že jsme měli nějaké technické problémy, neměli. To jsem udělala nechtěně já. Pevně věřím, že se na mě nebudete zlobit. Budu se těšit, pokud se potkáme osobně, ať už v Plzni, v Hradci nebo v Olomouci, nebo na vědomém kempu, který bude o víkendu. A budu se těšit na vaše reakce. Napište mi do komentářů, jak se na fyzické tresty směrem k bezbraným dětem díváte vy. Mějte se krásně.